Demontáž zbraně začíná jako vždy vyjmutím zásobníků a kontrolou nábojové komory. Poté necháme napnutý spoušťový mechanismus, stlačíme demontážní páku. Zbraň se nám zlomí okolo středního demontážního čepu. Nyní je možné sejmout kryt závěru a vyjmout kompletní závěr. Demontáž pístu a vratné pružny je možná po stlačení jistícího čepu, regulátoru odběru plynu a otočení regulátoru o 90 stupňů. Závorník vyjmeme z těla nosiče závorníku, takže ho dorazíme do jeho zadní polohy, poté trochu stlačíme úderník. Není to žádná legrace, ale jde to.